Dobrý den, hledáte prostorný byt v klidné lokalitě, vhodný pro rodinné bydlení? Tak přesně, takový byt právě míří do nabídky. Vítejte v Brně, na ulici Kingsova! Byt po dispozici 4+KK s celkovou plochou 120 metrů čtverečních se nachází v šestém, nejvyšším nadzemním podlaží a je součástí stavby z roku 2016 s třídou energetické náročnosti B. Prodává se částečně vybavený a skládá se z obývacího pokoje s kuchyňským koutem, dvou neprůchozích ložnic, pracovny, šatny, terasy, předsíně, koupelny a samostatné toalety. Dominantou bytu je prostorný obývací pokoj s kuchyňskou linkou, která se skutečně povedla. Je vybavena vestavěnou myčkou, troubou, lednicí, mikrovlnkou, varnou deskou a digestoří. Z obývacího pokoje je vstup na soukromou terasu o celkové výměře 35 metrů čtverečních, jejíž skladbu tvoří dlažba a zelená střecha. Do hlavní ložnice se dostaneme přes pracovnu, která je ideální na práci z domova. V ložnici se nachází vestavěné skříně, manželská postel a noční stolky. Druhá ložnice je vhodná pro dětský pokoj nebo jako pokoj pro hosty. Design koupelny skvěle zapadá do celkového konceptu bytu. Kombinace vany se sprchou zajistí relax po těžkém dni v práci i rychlou ranní hygienu. Šatna s vystaveným nábytkem a prostorná koje naproti bytu zaručuje dostatek místa pro uskladnění všech potřebných věcí. Pokud by vám to nestačilo, ve společných prostorech najdeme kočárkárnu a kolárnu. K bytu náleží dvě parkovací místa, garážové stání v prvním podzemním podlaží a venkovní stání před domem. Zastávka MHD Vlárská se nachází jen 300 metrů od bytu, přičemž do centra Brna se dostanete za 14 minut. Jak jsem už říkal, byt je vhodný pro rodinné bydlení a v okolí najdete vše, co k životu potřebujete. Nákupní centrum, základní a mateřskou školu, restaurace, kavárnu a fitko. Vaše děti ocení nedaleké dětské hřiště a zábavní centrum Bruno Family Park, který je vzdálen pouze 250 metrů. No, co víc si přát. Pevně věřím, že vás tato nabídka zaujala. Zavolejte mi a detaily probereme osobně na prohlídce. Sledujte nás na Instagramu, na Facebooku a na YouTube, ať vám už nic neunikne.